Dobrý den, milí diváci, vítejte při sledování dalšího dílu pořadu Rodiče v 21. století. V minulém díle jsme se zaměřili a věnovali nástupu do první třídy. Protože je začátek září, tak budeme pokračovat ve školním tématu. Povídat si budeme o tom, jak to zařídit, aby se děti připravovaly do školy sami. Já si myslím, že to asi všichni známe, tu situaci, kdy řešíme s dětmi, že nechtějí dělat úkoly, nemůžeme je dokopat k učení, jsme jako honící, hlídací psy. Neděle večer je spojená s tím, že na sebe všichni řveme, jsme nervózní, protože zjistíme v 8 třeba, že děti nemají hotové úkoly, nejsou připraveny. Děti potřebují, když se cokoliv dělají, tak potřebují vědět smysl. To je prostě pro ně základ. A my jim málo kdy říkáme, hele, smyslem toho, co se máš naučit, je tohle. To se moc neděje. Takže oni pak vlastně dělají věci a není v tom žádná jejich aktivita, žádná energie. Dělají to jenom proto, že jim někdo řekl, že to dělat mají. Takže obecně děti se mnohem lépe učí, když vlastně pokud tam mají ten základ toho, že jim někdo věří, že to zvládnou, že už to umí. Jak vlastně společně vytvářet ten prostor a o čem se vlastně s těma dětma na začátku školního roku bavit? To znamená, že si nějak nastavíme to, co vlastně očekáváme, jak my, tak děti, že je potřeba je do toho zatáhnout, aby to nebylo, že my chceme, abys měl sami jedničky, nebo my chceme, já jako rodič chci, abys úkoly dělal okamžitě, když přijdeš ze školy, ale má to vzniknout z nějaký interakce a domluvy. Ideální stav pro mě, kdy se takhle vlastně všichni pobavíme. A prvním asi krokem je říci, jsou ty požadavky toho rodiče na to dítě. Jestli to dítě má mít sami jedničky, na konci na vysvědčení má mít dvojky, pro někoho stačí trojky, když prolezeš, stačí, že prolezeš, taky dobrý. Takže to je nějaká představa toho rodiče. Pak jsou samozřejmě nějaké představy očekávání toho dítěte. Jo, ta druhá strana té mince. A dítě může mít na sebe velká očekávání. Takže už jenom to, že si s tím dítětem sednu a ptám se ho, jak vlastně ono sebe vidí, ono to souvisí také s tím, jak sebe vidí potom v dospělosti, protože jestliže to dítě někdy ve 4., v 5. třídě už začíná mít nějakou představu toho, tak to je zase pro něho hnací motor pro to, aby se učilo. Ale pokud ten rodič vlastně neví, tak má jenom svoje očekávání a není tam zase to dítě. Já mě přijde, jako když to jako propojíme, když vlastně ten rodič nastaví tu hranici těch svých představ a s tím, co vlastně říkala Ivča, vlastně dej mi ruku, jakože to vlastně takhle spojíme dohromady a to, co přináší to dítě a z toho vlastně vznikne ten základ toho, na čem se bude stavět. A z toho ten rodič řekne, OK, nejhůř trojky. Jo, to je třeba můj nějaký limit u dětí, tak nejhůř ve škole prostě na vysvědčení, ne v průběhu školního roku, ale nejhůř prostě trojky na vízo. Jo? A to znamená, že my nehasíme tu situaci dřív, pokud nenastane už, pokud se neblížíme už té hranici, kterou jsme nastavili, že nemusíme průběžně řešit, že dítě přinese horší známku, že mu dáváme tu důvěru, že ono samo si to hlídá. Že my nejsme tím hlídacím psem. Jak to tam vlastně jako nastavit, protože někdy ty děti potřebují udržovat ten motor nebo udržovat tu průběžnou motivaci. No, my jsme zatím ještě nic nenastavili. My jsme si zatím vlastně jenom tak jako pro mě pobavili o tom, co chci já jako rodič a co chce dítě. Jo, jaký jsou ty jeho představy a očekávání. Tak to jsou dvě věci. A teď se budeme bavit, jak toho dosáhnout. To je pro mě to, jak to vlastně nastavit, jak to zařídit. Co k tomu vlastně ty. Milá Esterko, potřebuješ k tomu, jo, aby si měla nejhůř trojky na vízo. Mm-hmm. A já třeba řeknu, já asi potřebuji, abys mi mami s něčím občas pomohla, protože si nemůžu ten dějepis vůbec zapamatovat. A nebo bych potřebovala mít nějaký knížky o historii, abych si je mohla číst, nebo někdy jít na film o tom. Super, já jsem tady pro tebe a velmi ráda ti s tím pomůžu. Takže přijď a řekni, co ode mě potřebuješ a dáme to dohromady. A nebo třeba já nevím moc o dějinách a dějepisu, není to úplně moje hobby, jo? Tak můžu říct, OK, tak hele, já asi úplně nebudu ta pravá na dějepis, ale táta, teď víš, jak on se o všechno zajímá, jo? A můžeme se domluvit s tátou na téma dějepisu, nebo matematiky, že? Tam většinou chlapi mývají víc ty silné stránky v tomhle tom, tak může prostě chlap se zapojit na téma matika a já se budu ti víc věnovat v jazykách, v češtině a podobně. Záleží, komu je co blízký.
Tak to je pro mě, promiň, ty jsi chtěla něco říct? Já jsem chtěla říct, že tam je velké množství toho, jak to jde dělat zábavnou cestou a hravou cestou. Stačí vlastně jenom si to takhle nastavit, že učení není mučení, že to je prostě, že to může být hravé, takže si můžou vytvořit spoustu pomůcek. Tím vlastně, když už je budou vytvářet, tak pracují se souvislostma. To je to podstatné. Vlastně neustále nastavovat tomu dítěti ten model toho, jak se věci dají dělat. Ne tím takovým, jako já jsem tady ten dráb a pojď, ty se budeš učit. A prostě si hrát, odlehčit to. Dělat věci, protože se chci něco nového dozvědět. A na začátku je potřeba říct, co je smyslem. Smyslem je ty věci vědět. Smyslem je nemít ty dobrý výsledky. Nebo je umět použít. Vychází. A zase každý tam může mít něco jiného. A to je v pořádku, že to každý má jinak. Stačí to jako vlastně vyslovit, jo? Tak jak to je. Takže když už máš vlastně rozmyšlený ty tvoje očekávání a představy, očekávání toho dítěte, potom jsme k tomu přidali vlastně to, jak toho dosáhneme, co pro to budeme dělat, tak vlastně dalším pro mě krokem je průběžně sledovat, jak to vypadá. Jo? Aby vlastně jsme neměli... kdy je vysvědčení v lednu, jo, teďko nás bude čekat vysvědčení, tak vlastně je půlka ledna, ježíš, jak to, že tam máš ty čtyřky na vízo. A je doma velké překvapení, jo, že jak to, že jsou takovýhle výsledky. Tak tam potom v průběhu doby sledovat a vlastně průběžně, je průběžná známka na vysvědčení, když zůstaneme u těch trojek, průběžná známka na vysvědčení ti nevychází hůř než trojka. Že tam občas je pětka, jako to je v pořádku, ale ten průměr je vlastně na té trojce. A když ne, tak je tam potřeba nastavit už dneska, když se o tom bavíme na začátku, to je důležitý říct, už dneska teď konce budeme bavit o tom, co když náhodou tam nebude vycházet ta trojka a bude tam vycházet čtyřka třeba. No, asi ty lepší známky řešit nebudem, to nám asi udělá jako radost, že jo. Ale když vlastně nám bude vycházet třeba čtyřka, co s tím? To my říkáme bezpečné chybování. Že se to může dít, že to je vlastně v pořádku a normální, že ty známky ulítnou, ale je potřeba vymyslet s tím dítětem, jak pomoct, aby se to vyřešilo. To znamená, že dítě nás třeba poprosí, jestli bychom mu mohli pomáhat víc, nebo že možná potřebuje doučování z něčeho. Co když si ale dítě stěžuje, já za to nemůžu, ona si na mě ta učitelka zasedla, to už je další věc. Ale potom, my se teď bavíme vlastně dneska, jo? Dneska sedím s tím dítětem a dneska se s ním bavím a říkám, hele, a když náhodou tam bude vycházet čtyřka na vízo, co s tím budem dělat? Potom, v tom čase potom, co s tím potom to budem dělat? To není teda situace, kdy už to vychází ty známky třeba ve čtvrtletí na čtyřku, ale vlastně my se dneska bavíme, a dneska dopředu se bavíme i o té budoucnosti, co když bude průšvih, v vozovkách průšvih, a bude tam vycházet ta čtyřka. Co se s tím bude dělat? Domluvíme doučování? Protože až ta situace nastane a bude to čtvrtletí a nejenom tam bude čtyřka, tak já řeknu, hele, Esterko, máme tady domluvený, že když ti vychází ta čtyřka, že se domluví to doučování z toho daného předmětu. Platí to? A je to úplně jiná debata, než vlastně, a vracím se jenom k tomu a odkazu se vlastně na tu dohodu s tím dítětem. My vlastně tomu dítěti takhle na začátku, my ho provedeme a pomůžeme mu vytvořit tu představu o tom, jak bude probíhat školní rok. A tu představu, tam je podstatné to, že to dítě si tam řekne to své a my mu to pomůžeme vlastně zrealizovat. A zmotnit. Jo, ano. Zmotníme ji. Vlastně dneska ji zmotníme. A dovedu si úplně představit, že to funguje naprosto jinak, než když ty děti se učí pod tlakem nějakých zákazů a trestů. Když například se řekne, hele, když ti bude vycházet čtyřka, tak máš prostě na měsíc zákaz počítače, nebo jakmile přineseš z téhle písemky špatnou známku, tak prostě nesmíš ven. Dneska už se to tak nezakazuje ven, ale počítač. To by byl trestný den, že jo, skoro už dneska. Ale to je prostě najednou, jsem tam zase ten dráv, jsem tam hlídací pes, to dítě nemá vnitřní motivaci jinou než Odměny a tresty obecně jsou velkým zabíječem vnitřní motivace. A to je nádherné téma, které si myslím, že necháme tady necháme. A tím, co my jsme vlastně tady chtěli nabídnout, tím, že si sedneme s tím dítětem, tak tam je součástí toho vlastně, co si to dítě vezme. Na co se cítí, co bude jenom jeho. A pak jsou tam další věci, které mohou dělat společně s rodičem. No třeba
třeba to učení, protože ještě dítě není, neumí takhle přemýšlet v souvislostech, takže ten rodič mu může pomáhat nebo mu pomůže vytvořit harmonogram, no, cokoliv. Takže vlastně sloužit má celý ten to sezení k tomu nastavení, jak to má ve škole vypadat, aby dítě se cítilo bezpečně, abychom mu zase vytvořili podmínky k tomu, aby to zvládalo, aby mohlo prožít úspěch. No, my bychom měli vlastně už to asi pomalu směřovat k závěru, co teda ještě důležitého by mělo na závěr zaznít. Za mě je to co nejvíce vlastně s tím dítětem si sednout a takhle nastavit to fungování, pomoct mu vytvořit tu představu, co zvládne, co bude jenom opravdu jeho a my jako rodiče dokážeme být těmi, kdo jsme vlastně jenom podporovatelé a nezasahujeme. Děkujeme, že jste byli s námi. Těšíme se na vás při dalším pokračování pořadu Rodič v 21. století. Naschledanou. Díky, mějte se hezky, naschledanou. Díky, na viděnou.